Siberian Beast. Takže čus lidi, já vás zdravím u posledního dílu na custom story do hry Amnesia, jak se to jmenuje, Small Horse 2, jo, přesně tak. Takže, minule jsme skončili u tohohle černýho, u tohohle krásného černého sexy chrámu. No a já jsem nevěděl, co to dělat, takže jsem to rovnou ukončil. No a už vím, co mám dělat. Co bylo? Máme tady prohledat vlastně ty domky, no. Měl by tady být nějaký borec, jakože od té babky. Prostě blá blá blá. Jo, tady, super, to bylo rychlý. Hey, you need to find my Baba and tell her I love her. Jasně. To víš, že to řeknu. Co mám? Švola, to je ty. No nic, takže. Kitty, my loves you. To všechno? Čekaj, ještě za ním. Co dětko? Dětko, babko. Nic? Jo, aha, ale. Počkej, tomu, aha, tomu asi mám dát. Thank you. I will never forget you, Thornberry. Take this. Tímhletím bychom teoreticky měli otevřít, nevím, jestli dáme tu rozpadlinu otevřem, ale měli bychom se dostat do tady tohle chrámu a to je všechno. Hop. Tak. Je doba. A to bude teda asi hodně krátký díl, protože tady už je za chvilku konec, pokud vím. To mám. A. To je. OK, super. Světlo. Bude jako úspěch. Jsme přišli se za šipky. Oh. Zvuky se mi nelíbí. Kurňa. Fuj. Harum. Má někdo rum? Harum? Má někdo rum? Má strašnou chuť na rum, nebo co? Že tady furt harumuje harum? Šuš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 
Já teda, to je jaký rozmazaný. Moment. Hop. Hop. Aha, že? No tak nic. Tak, jo, já to tady naštěstí mám napsaný na papíře, protože u tohohle bychom strávili tak 20 let. Takže čeká, si to vyházím. To je hruza. Čekat. Jasně. Teďka nebude sortovávat, to myslím. Sem, hop, jo, jak hodně skáču. Ok, nevadí. Jen to, tak. A co to je rozmazaný, ta hruza. Bys měl být nahoře. Hop. Kurva. Takže, hop. Pípá to hezký, ale... Klesta, tak. Sakra. Tak, dobrý. Dál, vedle něj by měl být tenhle. Dobrý. Čekaj, má být tady. Jo, to tak rozmazaný, že to nepoznám. Tak se tenhle myslím. Já to nevím jistě, ale... Protože ta hudba řve. Ta hudba tak strašně řve, já jsem takový debil. Takže, ta hudba tak strašně řve. Naštěstí od minulého dílu to budu moct změnit, bla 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 bla, ano, přesně tak. Jsem úplně totálně v prdeli prostě, jako. Já můžu stát na tady. Počkej, ty jsi šťastnej. Hop, druhá je. No, hop. Tak, dobrý. To tady mám.
Počkej, já nevím, jak rozmazaný. Ne, počkej, ty ne, ty jsi... Jo, to je hruza. Počkej, tohle tak... Vrátně tady. Co napsám červenou, nevadí. Snad by to mělo jet. Teoreticky. Tak. A... Co tady? Aby se nám tady... Jo, super. O. Dobrý. Krásně se to třepe, no dobrý. Tak. No a teďka půjdeme se zpátky, jak to vypadá. No zdar. Má to začít hlavou. Fuj. Ok, šutry. Já tě vidím. No ty vole. Jsem se klepat. Zase hruza. Jo, to děs. Harry hur, jasně. OK. A to jako co? Slender, nech mě. Čekaj, Franto, utěkaj. Ten pomalej ještě s tím. Čekaj, co tady máme dělat, ale? Je zasypáno, tudy. On je za náma furt. Čekaj, ne, tu, blbost. Čekaj, ale, do háje. No, ty vole. Já jsem zakopl? Co to bylo? Šlágerman. No, tak to nebyl Slenderman, ale Šlágerman. Čekaj, to je hovadina. Ne? Aha. Co to je? OK. OK. Jej, titulky, hrůza. No, necháme ještě běhnout. No, takže to bylo asi hodně krátký. No a já bych teda asi jako tak trošku, když to bylo tak krátký, no, tak bych asi teďka udělal takovou něco speciálního, kurva to řve, vole. No, lepší. Tak. Sei kein Dummkopf. Rette besser dein eigenes Leben und schließ dich mir an. Oder du wirst dasselbe Schicksal wie deine Eltern erleiden. Sie haben mich um Gnade angefleht, bevor sie gestorben sind. Lügner! Okay. A, že to ještě pokračuje. Ne. Jo? Zase, vypadni, fuj, nechci tě. Dobre. Nesvině, dobré. OK. Super. A jo, dobře. Dobré. Co chceš? Seems we are trapped, and I can't get us out here. This is sad. I lost my screwdriver, so those wincy darks got me. Seems we are trapped, and I can't get us out here. This is sad. I lost my screwdriver, so those wincy darks. Nemám něco. To mám? Jo, dobrý. Co tím? Ne. Tady třeba něco. Protože to prknu tady. OK. Čili co ty? Tak. OK. Tento. I expected them to be kind that regarding our residence. Where did you find this? It looks familiar to me. Byl úplně jinak dobrý. Maybe an old prototype. Anyways, that's our ticket to freedom. I was never in prison. OK, super. Sexy harp. Tyjo. OK. Follow me, stranger. Run! Run, Forrest, run. OK. Počkej na mě. Kdyby nás něco. Nehoní nás nikdo, ano. Nikdo nás nehoní. Ahoj. Ale máte dáleku a nějaký vťácký kozel. Look at this beauty. This is probably one of the oldest creatures in the universe, and he knows how to express himself. To dobrá hudba. Well, what a pleasant surprise. You've done well, impersonating one of their friends. Okay. But now it's time for me to save your precious little princess out of my delicious layer of melted peanut butter. Já jsem rasista. And you little human, do you miss your girlfriend? Well, I could bring her back. But first, this brat, trying to bring sanity back into the world, needs to be atomized. How will I do that?
Už Well, I nekecej. can program the orbital friendship cannon into my very own invention, the Chaoticum. It will randomize every life form on this planet. Fire when ready. Let the chaos begin. Kytkyťák. Okay. Alright, follow me to my ship. We have to go back in time and save your future. Or Okay. if you call on that, the future of the entire world. Jo, půjdeme do tvé loďky a vrátíme se v čase, nebo co? Okay. Okay. Pustí. Co to je? Bla, jasně. Jaké dobrý, OK. No, takže to vypadá jako ano. Jako konec. Proč to vypadá celý, kluci? No nic, to nevadí, ale teďka se přesuneme k té trošku zajímavější části, a to k soutěži. No, takové malé soutěži, zase jenom o 6, mám tady 6 kuponů, na Steamu teda nemáme tady, jako třeba, ne, jako, ale, no. Takže získal jsem 6 kuponů na, prostě na Steam. A no, chtěl bych o ně udělat takovou maličkou prostě soutěž. Že pokud prostě máte zájem nějakou ty hry, nechce se vám platit plná cena, nechcete čekat, než konečně Steam někdy na to dá slevu, což já jsem teda taky čekal dlouho, pak jsem se ani nedočkal, no. Ale to je teď jedno. No, takže tady pro vás mám pár kuponů a no, ty právě asi vidíte na obrazovce, protože já nevím, jakože, já bych vám to teďka asi těžko řekl, protože bych chtěl teda Steam, to by trvalo tak 3 ročky. Takže, jak to bude probíhat? 6 kódů, 6 vítězů, nebo záleží na to, kolik vás bude. No, takže vlastně bude to tak, že jediný, co musíte udělat, je, že musíte napsat do komentářů nějakou vaši vlastní, vymyšlenou básničku, vtipnou. Musí být vtipná, prostě vaše vlastní vymyšlená. Nesmí být prostě někud z Google, z Wikipedie a podobně. No, na Wikipedii básničky, no, ale tam jsem občas, někdo, někde, bla, ok. No, takže napíšete komentář do básničku, jo, a potom vyberu nejlepší básničky a potom vlastně, vyberu prostě nejlepší básničky a potom budu z nich losovat, kdo jako si bude vybírat první. Každý si vybere vlastně jeden kód. Vyberu třeba prostě někoho s dobrou básničkou a prostě vyberu třeba 6 lidí, prostě to tak. A pak mezi těma 6 prostě to náhodně vyberu jakože kdo se bude vybírat první a kdo poslední, nebo po takové ty básničky, záleží na tom, jak dobrý to bude. No a no, soutěž skončí 28. února 2014. No, asi na to dělám video, nějaké krátké, nebo asi taky v něčem, jakože, no nevadí. A kupóny mají platnost do 4. února. 4. února 2 hodin ráno. No, takže pokud máte zájem o tyto kupóny, tak neváhejte napsat, to je teleshopping video, neváhejte napsat do komentářů vaši básničku a je velká pravděpodobnost, že vyhrajete. No. Jo, a ještě jsem chtěl říct, že no prostě asi až bude nějaký určitý počet odběratelů, tak udělám velkou soutěž, jako, počkej, mám tady zatím tady mám hry, kde se to otevře, no vlastně, mám tady 3x Dead Space, pak Half-Life 2, no nebo tady můžu vlastně, no to nevím, ale jestli to tak udělám, ale mám tady pár jakože normálně nepřestým, ale jakože, jak to říct, kluci, no prostě do ruky, no asi tak. Doufám, že to je všechno, co chtěl říct. Jinak vlastně uvidíte teďka, co já vlastně se s váma rozloučím, tak úplně na konci videa vlastně budou ukázky z těch her. No nebo nevím, buď to vidět rovnou teďka, nebo prostě až potom. Já se s váma asi rozloučím, jak to tak vypadá. No a tak teda čus.